takže dnes bychom se měli, asi se minulou hodinu jsme avizovali něco o těch atributech, pravda, že jo, ale dnes bychom se pozastavili ještě u jednoho problému, který logicky navazuje na, na předcházející témata, která se týkala dokazování, prosím, jo, jasně, dokazování Boží existence. Totiž měli bychom se zabývat a společně nějakým způsobem promýšlet problém stvoření. Jo? Problém stvoření. Což je tedy filozofický problém, který má určitou aktualitu. Proč? Protože kdo z vás sleduje třeba ty současné diskuze mezi takzvanými evolucionisty a takzvanými kreacionisty, tak tam je vidět, že ten problém stvoření není něco, co by bylo definitivně uzavřené a o čem by se dneska nediskutovalo. Kdo jsou ti takzvaní evolucionisté a takzvaní kreacionisté? To jsou lidé, třeba to jsou vědci, jo, třeba astronomové, astrofyzikové, nebo mikrofyzikové, nebo biologové, jo. A mezi tímto okruhem lidí se vyskytují ti, kteří říkají, na základě našich výzkumů docházíme k tomu, že skutečnost je produkcí evoluce. A druhá skupina říká, na základě zase našich výsledků docházíme k tomu, že skutečnost je výsledkem kreace, jo, stvoření. Dobře, Honza Horník tady dneska není, že jo, ale to je odborník na tohleto téma. Možná jste si všimli, že v Distanci, jo, tam publikoval 4 díly, které nesly název Evoluční a kreační teorie jsou empiricky neověřitelné. Jo, nebo ani ověřitelné, ani vyvratitelné. Je to skutečně pravda. Proč? Protože problém spočívá, problém toho celého sporu, jo, to je velký spor a produkuje se v zahraničí kvanta knih na tohleto téma, jo. Zda skutečnost v posledku má evoluční původ anebo kreační původ. Ten problém spočívá v tom, že lidé tohoto typu se rekrutují z řad pozitivní vědy. Jo, pozitivní vědy, experimentální vědy. Někdy se také říká partikulární vědy. Jo, a partikulární věda, takzvaná exaktní, partikulární anebo pozitivní věda, je principiálně omezena, metodologicky omezena. A žádná partikulární věda nemůže kriticky tematizovat kategorie, které jedině jsou přiměřené problému stvoření. Těmi kategoriemi, a teď hovoříme o kategoriích v tom širším smyslu slova, jsou substance, esence, existence, jsoucno, nicota. Kdo z partikulárních vědců může kriticky reflektovat tyto v uvozovkách kategorie? Esenci, existenci, jsoucno, substanci, nicotu. Jo. Čili o těchto kategoriích může zodpovědně, kompetentně a kriticky hovořit pouze filozof, nakolik je filozofem. Já nevím, proto když třeba, dejme tomu třeba Grigar, jo. Když Grigar hovoří o tom, že skutečnost byla stvořena a že k tomu dochází na základě své vědecké kompetence, tak je to omyl od počátku. Protože na základě své kompetence, jakožto on je svůj astronom, astrofyzik, že jo, nemůže tematizovat kriticky tento problém. Jo, nejde. Pokud hovoří o stvoření skutečnosti, tak už o tom nehovoří, nakolik je astronom, jo, nebo nakolik je astrofyzik, ale nakolik je filozof. Jo, se dostává do úplně jiné polohy. Jo. Dobře. Takže ten problém stvoření je filozofický problém. A vyplývá to už z povahy toho tématu. Nejprve tedy taková poznámka k té terminologii. Jo, k terminologii. Když v češtině hovoříme o stvoření, tak co se tím míní? Jo, když český mluvčí, tady všichni umíme česky, jo, a zřejmě je to pro všechny z nás mateřský jazyk, tak když se řekne stvořit, anebo stvoření,
Je pravda, že to má náboženskou konotaci, tenhle ten termín, v našich poměrech. Pro českého mluvčího to má náboženskou konotaci. Jo? Díky čemu? Díky té kulturní tradici židovsko-křesťanské. Jo? Čili když se řekne stvořit, tak to má náboženskou konotaci a z tohoto důvodu ten termín stvořit nebo stvoření se neužívá v tom běžném jazyce, jo? V tom každodenním jazyce. Má to velice specifický význam. Ale v češtině existují slova podobného typu, jako je třeba kreace nebo kreativní. Máte kreativní přístup? Jestli ne, tak nemůžete dělat v nějaké firmě třeba dneska, že jo? Protože to se požaduje kreativní přístup. Co se myslí kreací? Když se v češtině, není to české slovo, že jo? Ale když se v češtině řekne kreace, kreativní, tak o co jde? Když je někdo kreativní, tak co? Je tvůrčí. Ale tady se myslí co? Myslí se tady, že je to nějaký demiurg, nějaký mag, který je schopen teďka z ničeho, jo? Že jsem stvořitel, jo? Že kreácio v latině znamená co? Stvoření, kreácio. Creare znamená stvořit. Čili kreativní znamená co? Teďka tady vyčaruju něco, jo? Vytáhnu zajíce tady, který tady nebyl, jo? Čili z ničeho utvořím, to se tím nemyslí, jo? Myslí se tím, když se hovoří o kreativním přístupu k něčemu, jo? Třeba i v umění, jo, nebo v nějaké jiné oblasti, tak se má za to, tak se označuje nějaká produktivní činnost, jo, nějaká produktivní činnost, která vychází z nějakých předem daných předpokladů, souhlasíte? Z nějakých předem daných předpokladů. Třeba umělec, ty kreativní umělec, který je kreativní, tak pracuje s nějakým materiálem, i když je to kreativita na úrovni poezie, tak tím materiálem je co? Je lidský jazyk. Jo. A je kreativní proč? Protože z toho potenciálu předpokladu, třeba z toho lidského jazyka, je schopen vytěžit to, co nedokáže jiný. Jo? Čili ten rezultát je překvapivý. Rezultát té činnosti umělecké třeba je překvapivý. Není běžný. Jo? To se říká, že tam je určitá kreativita. Ale vidíte, že ten, když se řekne, že někdo je kreativní, tak je to slabší, mnohem slabší význam, než kdybychom ho označili tím termínem, že má schopnost stvořit. Jo? Kdybychom mu přisoudili ten atribut schopnosti stvořit. Jo? Protože zdá se, že stvořit znamená co? Produkovat něco bez jakéhokoliv předpokladu. Jo? Zdá se, že toto se pojí s tím termínem stvořit. Vyprodukovat něco bez jakéhokoliv předpokladu. Vemte si, že v těch jiných jazycích, jo, se běžně ten termín kreace používá, jo, třeba ve francouzštině, v italštině, ve španělštině, oni normálně používají, že jo, ten termín kreace k označení čeho? Ne stvořitelského úkonu, v tom specifickém smyslu slova, ale jako označení nějaké produkt, nějakého rezultátu, k němuž se dochází produktivní cestou, jo? Čili když umělec vytvoří sochu, tak se řekne, tak se použije ten termín, že ji stvořil, jo? Prostřednictvím termínu kreace, jo? Když se zvolí nějaká osoba do nějaké funkce, tak se řekne, že ten člověk byl stvořen do té funkce v těch ostatních jazycích. Jo? Takže vidíte, že třeba v těch jiných jazycích ten termín kreace se ještě dneska běžně užívá. Dobře. A teďka otázka, co to je teda stvoření? Jo? Co to je stvoření? Máte nějakou představu o tom, co je stvoření? Každý z nás má nějakou představu o tom, co je to stvoření. Proč? Protože žijeme v oblasti, kulturní oblasti, která byla a je ovlivněná silně tou židovsko-křesťanskou tradicí. Jo? Čili jaká je taková představa o stvoření, kterou mají prakticky všichni lidé? Co to je stvoření? Představujeme si stvoření jako určitý přechod z ničeho do něčeho. Souhlasíte? Například. Jo. Čili nejdříve si představíme co? Nic. Umíte si představit nic? Ne. Absolutní tmu. Zavřete oči.
Když zavřete oči a máte absolutní tmu, tak to je představa nicoty. A stvoření je co? Že najednou se objeví nějaké světýlko, jo? Objeví se světýlko a to světlo začne expandovat, třeba jo, tohle je stvoření, jo? Třeba budí světlo, jo? Nejdříve tma, potom světlo, jo? Jo, a nebo, čili tohle může být představa stvoření, jo? Nebo další představa může být nic, absolutní tma a najednou nám z té nicoty vyskočí nějaký element, druhý element, třetí element, čtvrtý a teďka postupnou kombinací vzniknou co? Vznikne nějaká elementární forma života a z ní potom se vyvíjí další, ale to až člověku. Někdo si může představovat stvoření tímto způsobem, souhlasíte? Jo? Čili, že z ničeho najednou mi naskočí nějaký element, jo, když se zmnoží a pak nějaká komplexifikace je tady určitý vývoj a tak dále. Jo. Čili někdo si může testovat stvoření tímto způsobem. Dobře. Problém je v čem? Problém je v tom, že stvoření, problém stvoření, jakožto filozofický problém, je absolutně nepřístupný představivosti. To znamená, že všechny tyto představy jsou falešné. Jo. Všechny tyto představy jsou falešné. Čili jestliže chceme hovořit o stvoření filozofickým způsobem, tak musíme opustit jakoukoliv představivost. Jo? Dobře. Čili to, co nás bude zaprvé zajímat, je co? Jak filozofickou cestou dokážeme, že stvoření je reálným faktem? Jo? Čili jakýsi filozofický důkaz stvoření. Filozofický důkaz stvoření v podstatě jsme ho už absolvovali. Proč? Za A, když jsme analyzovali ten první důkaz, když jsme hovořili o tom prvním důkazu Boží existence, čili když jsme ho analyzovali, problém mnohosti existujících soucen. Jo? Existuje více skutečností. Jo? Více i soucen. Kde je pluralita? Tak tam je odkaz k transcendentní příčině. Pamatujete si, kde je pluralita? Tam je odkaz k transcendentní příčině. V čem odkaz? V esenci i v existenci. Čili esence a existence jakéhokoliv soucna, které koexistuje s jiným, čili které existuje v určité pluralitě s jinými, tak odkazuje jak v esenci, tak v existenci k jinému od sebe. Tím takto se dokazuje stvoření. A za druhé, viz třetí Tomášova cesta, analýza nahodilých soucen, soucen, které vznikají například. Jo. Všechno to, co vzniká, potřebuje ke svému vzniku příčinu. Souhlasíte? Jo. Ostatní alternativy jsou rozporné. Všechno to, co vzniká, potřebuje ke svému vzniku nějakou příčinu. A došli jsme k tomu, že ta příčina je transcendentní. Aplikujme to na každého z nás. Každý z nás vznikl. Jak každý z nás vznikl? A teď se ptám, to aplikujeme na každého z nás, ale aplikujme to obecně na každé soucno substanciálního typu. Toto platí pro každé soucno substanciálního typu. Takže to je žížala. Žížala je substance, čili je existenčně autonomní. Žížala je existenčně autonomní tvor, je existenčně autonomní. Nebo to je případek něčeho. Žížala je případek něčeho, ne. Zdá se, jo, že je existenčně autonomní tvor. Komár je existenčně, je substancí komár. Je. Kočka je substance. Člověk je substance. Jakákoliv substance, která vzniká, je výsledkem kreativního úkonu. Proč? Vemte si, že každý z nás vznikl. Můžeme vysvětlit náš vznik čím? Prokreací ze strany našich rodičů? Můžeme, jo? Otec, matka. Otec plus matka, výsledek, je každý z nás. Toto platí pro komára, toto platí pro žížalu, toto platí pro veverku a tak dále. Kde je problém?
že činitelé tohoto typu, ať je to otec nebo matka lidský, nebo žížalý, nebo mravenčí, nebo já nevím kohokoliv, tak jakým způsobem produkují prostřednictvím prokreace? Produkují tak, že dodávají určitý materiál genetický. Souhlasíte? Dodávají určitý genetický materiál. Je to tak? Prokreace spočívá v tomto, že otec a matka dodávají určitý genetický materiál. To je důležité, že je to genetický materiál. Dobře, a ten výsledek je co? Ten nový tvor, ptám se, je pouhou modifikací tohoto genetického materiálu? Je pouhou modifikací tohoto genetického materiálu? Ne, proč? Kdyby ten vzniklý tvor, nebo vzniklej soucno substanciálního typu, bylo pouhou modifikací toho genetického materiálu, co to je ta pouhá modifikace? Pouhou kombinací toho, co dodá otec a co dodá matka. Pouhou kombinací. Ta kombinace je určitá modifikace. Pouhou kombinací. Co by se stalo? Výsledek by byl akcident. Souhlasíte? Výsledek by byl akcident. Proč? Protože to nově vzniklé by bylo... Co? By byla modifikace něčeho předchůdně existujícího. Je to tak. Jestliže to nově vzniklé je pouhou kombinací toho, co dodá matka a toho, co dodá otec, tak co se stane? Že to nově vzniklé nemá svoji autonomii. Protože je modifikací již něčeho předchůdně existujícího. Souhlasíte? Šlo by o modifikaci něčeho již předchůdně existujícího. A modifikace předchůdně existujícího, to je co? To je definice akcidentu. To je definice akcidentu. Proto rodiče nejsou adekvátní příčinou substanciálního jsoucna. Nemohou být adekvátní příčinou substanciálního jsoucna. Totiž ten genetický materiál je v tom nově vzniklém jsoucnu zavzat do existenční autonomie toho nově vzniklého tvora. Je to tak. Já nejsem pouhou modifikací nějakého předchůdně existujícího materiálu. Nazvěme to třeba genetickým materiálem. Proč? Že bych byl pouze akcidentem něčeho předchůdně existujícího. Je to tak. Že já jsem bytostně autonomní tvor. Jo. A bytostně autonomní znamená, že existují v sobě a ne v jiném. Že nejsem výsledkem pouhé kombinace něčeho. Jo, kdybych byl výsledkem pouhé kombinace něčeho, tak jsem kombinací něčeho. Jo? Kombinací něčeho, co už tady bylo. Čili nemám svoji autonomii. Jo? Ale jelikož jsem substance, tak co? Tak nemohu být pouhou kombinací něčeho, co už tady bylo. Přede mnou, před mým vznikem. Před mým vznikem. Jo? A jestliže rodiče dodávají pouze určitý materiál, tak nejsou adekvátní příčinou nově vzniklého jsoucna substanciálního typu. Proto se říká, že jestliže vzniká nová substance, vyžaduje se intervence transcendentní příčiny, jo, která jediná je schopná klást jsoucno substanciálního typu. Jo. Proč? Protože stvořit neznamená opracovávat nějaký preexistující materiál. A všechna konečná jsoucna, všechna omezená jsoucna, konečná jsoucna, která jsou nadána určitou činností, potřebují ke své činnosti nějaký preexistující materiál, který pouze modifikují. Souhlasíte? Všichni koneční činitelé, čili rodiče, prokreace je určitá činnost. Všichni koneční činitelé potřebují ke své činnosti nějaké preexistující podmínky. A ta jejich činnost se týká čeho? Oni pouze modifikují to, co už tady je. Čili výsledkem jejich činnosti
se týkají pouze akcidentální roviny soucna. Žádné konečné soucno není nadáno aktivitou, která by kladla substance. Jo. Protože klást substanci znamená klást něco bez jakéhokoliv předpokladu. Uvidíme, teprve uvidíme ještě. Jo. Čili tohle by byla druhá cesta. Vznik soucna substanciálního typu. Jo. Tak tomu se ještě dostaneme, protože jestliže se ptáme tedy, co to je stvoření, jestliže chceme pochopit hlouběji, co to je stvoření, tady se ptám na to, co to je stvoření, tak se ptám na co? Na esenci stvoření, je to tak. Když se ptám, co je židle, tak se ptám, co to je židle skutečně. Co jsou v čem spočívají konstitutivní momenty židle? Co je to esence židle? Když se ptám na to, co je to stvoření, ptám se na esenci stvoření. Jo. Dobře. V čem tedy spočívá esence stvoření? Protože je to složitý problém, pojďme postupovat nepřímo vylučovací metodou, a to tak, že si uvědomíme a budeme si uvědomovat za prvé, v čem stvoření nespočívá, čili co stvoření není. Jo, co stvoření není, a teprve následně ve světle toho pochopíme, co stvoření je. Čili za A je nutné si uvědomit jednu věc. Stvoření v žádném případě není aktivace nějaké preexistující možnosti. Stvoření není aktivace nějaké preexistující možnosti, anebo třeba vyjádřeno jinak, stvoření není pouhou modifikací nějakého preexistujícího materiálu. Proč? Protože tento způsob vysvětlování stvoření je kontradiktorní. Takovýmto způsobem totiž vysvětluje stvoření jeden velký filozof řecký, který se jmenuje Platon. Jo, Platon vysvětluje stvoření tímto způsobem. Platon totiž má za to, že skutečnost, svět, ve kterém existuje, má svůj původ. Má svůj původ a že byl stvořen. A protože je to těžký filozofický problém a Platon přesně neví, jak filozoficky reflektovat tento problém, jo, najdete to v tom jeho díle Timaios. To je dialog, který se věnuje tomuto problému, jo, Timaios. Tak říká, Platon říká toto, já přesně nevím, v čem stvoření spočívá a jak mám filozoficky přiblížit, co to může být stvoření, ale je to filozofický problém, proto je třeba se k němu teoretickou cestou vyjádřit, jo, ale nejsem schopen přesně zachytit, co je to problém. Proto Platon používá mýtus, k tomu, aby vyjádřil, co stvoření asi je. Co stvoření asi je. Jo? Víme, že u Platona prostředek mýtu, nebo mýtus, je velice užívaným prostředkem. Jo? A mýtus u Platona se rovná co? Pravděpodobnostní diskurs. Jo? Je to teorie pravděpodobnosti. On říká, pravděpodobně stvoření je toto. Pravděpodobně. Já zatím nestojím, že to je takhle, ale asi to bude takto. Jo? Čili nemá absolutní jistotu, ale ví, že je to filozofický problém, který je třeba reflektovat. Dobře, a jak se Platon dívá na stvoření? Podle Platona, když bychom si tady vzali, kdybyste si přečetli ten dialog Timaios, tak Platon říká, protože věci vznikají a zanikají, a celá skutečnost je složena, je komponována z různých skutečností, které vznikají a zanikají, tak vznik a zánik se netýká pouze jednotlivých komponent světa, ale světa jako takového. Platon říká, svět jako takový povstal. Svět jako takový má svůj počátek. Neexistuje stále. Jo, to je Platonovo přesvědčení. A teď říká, no ale co to znamená, že svět jako takový povstal? Že geneze se týká celého světa. Jo? To, že se geneze týká mě, to znamená, že já jsem se zrodil poté, co jsem neexistoval, to není problém. Jo? To se týká každého z nás. Ale svět jako celek má svoji genezi, říká Platon. Čili svět jako celek povstal. Ale jak myslet genezi světa? Filozoficky samozřejmě. Jo? Platon neznal genezi neboli první knihu Mojžíšovu. Dobře.
a říká, přesně nevím, jo? To je krajní filozofický problém, hraniční filozofický problém, čili aplikujme prostředek mýtu, neboli diskurs pravděpodobnosti. A on říká, uplatňuje jednu zajímavou analogii. Stvoření je něco, jako když se rodí nový tvor. Jako když se rodí dítě, například, říká Platon. Jo? Když se rodí dítě, tak jaké jsou nutné podmínky zrodu dítěte? Říká Platon, je to setkání matky plus otce a výsledkem je dítě. Jo? Setkání matky a otce a výsledkem je dítě prostřednictvím prokreativní činnosti. A Platon říká, matka budíš pasivním principem. Matka bude pasivní princip, PP, a otec bude aktivní princip. A výsledkem je dítě. Proč matku považuje Platon za pasivní princip? Protože recipuje přijímá něco od otce. Ano, recipuje přijímá něco od otce. Dobře. A on říká, tak nějak se to má, tak nějak podobně, to je analogie, čili podobnost. Tak nějak je to se stvořením skutečnosti. Říká Platon, existuje pasivní receptor, na jehož adresu, když to takhle vyjádříme, působí nějaký aktivní činitel, kterého Platon nazývá demiurgem. A výsledkem je co? Výsledkem je svět, jakožto učiněná skutečnost. Jo. Ten pasivní receptor je co podle Platona? On někdy říká, že je to prázdný prostor. Prázdný prostor. Jo. A proč říká, že... Co to je receptor? Receptor je přijímač. Jo. Čili je to ontologický princip, jehož esence spočívá v tom, že je schopen přijímat. Jo. Čili je receptivní, chová se receptivně, pasivně. A jeho pasivita je maximální. Proč? Protože kdyby v něm něco aktuálně existovalo, jo, kdyby ten pasivní receptor byl něčím aktuálním, co by se stalo, kdyby pasivní receptor byl něčím aktuálním? Pak by ten, který na ten pasivní receptor působí, jeho činnost by narážela na něco již preexistujícího. Souhlasíte? Kdyby pasivní receptor byl něčím aktuálním, tak co? Tak ten, který na ten pasivní receptor působí, by narážel na to, co už tady je, chápete? Čili ta nově vytvořená skutečnost by byla pouhou kompozicí. Něco, co už tady je, plus něco přidaného. Souhlasíte? Jo. Čili ten takzvaný demiurg, neboli aktivní princip, který vytváří skutečnost, který generuje skutečnost, říká Platon, musí mít jako předpoklad svého stvoření, co? Předpoklad své stvořitelské činnosti musí být něco naprosto pasivního, co je schopno pouze přijímat a co samo ze sebe nemá v sobě nic aktivního. Nic aktuálního. Jo? Jinak by šlo o pouhou kompozici. Abychom si upřesnili, co je ten pasivní receptor. Pasivní receptor je možnost stvoření. Možnost stvoření, to je pasivní receptor. Otázka. Jestliže svět, ve kterém žijeme, jestliže vesmír, ve kterém žijeme, má svůj počátek, jestliže byl stvořen a má svůj počátek, a Platon myslí, že ano, tak se ptám, co bylo dříve, než svět povstal? A Platon říká, dříve než svět postal, byla možnost stvoření. Jo? A ta možnost je pouhou možností, to není něco, co tady lítalo jako možnost. To je pouhá možnost.
To je pouhá možnost, která potřebuje ke své aktivaci, ke svému uskutečnění zásah nějakého činitele, kterého Platón nazývá demiurgem. Jo? A demiurg podle něj je kdo? Demiurg je inteligentní bytost, která modeluje tuto možnost stvoření podle nějakých pravzorů, podle ideí. Jo? To už je potom jedno, jak to probíhá. Jo? Ale demiurgem podle Platóna je inteligentní bytost, jo? Která kontempluje pravzory, které nazývá Platón ideje, jo? A snaží se co? Řekněme, modelovat tu možnost po vzoru těch pravzorů. Jo? Po vzoru těch pravzorů. Čili on říká Platón, že to je chaotická situace. Že ta možnost je chaotickou situací a ten demiurg se snaží co? Tu chaotickou situaci uspořádat. Po vzoru věčných ideí. Jo? Dobře. Čili tohle je platonská teorie vzniku skutečnosti. Tamto, co je důležité z filozofického hlediska, tam nemá cenu rozebírat detailně, jak to Platon vlastně myslí. Ale to, co je filozoficky relevantní, je toto. Jsou teorie skutečnosti, nebo řekněme, jsou teorie stvoření, a Platon je hlavním reprezentantem těchto teorií, které říkají, stvoření není nic jiného, než aktivace preexistující možnosti. Nebo aktivace preexistujícího materiálu. Byl tady nějaký materiál, který byl organizován ze strany nějakého organizátora, a to je stvoření. Jo. Vidíte, že to odpovídá dobře lidské představivosti, tohleto? Jo. Tak nejdříve přeci byla možnost světa. Jestliže svět je stvořen, tak nejprve byla možnost světa. O tu možnost někdo uskutečnil, nebo něco uskutečnilo tu možnost. Jo. Je tato teorie filozoficky udržitelná? Není. Proč? Protože podle Platona možnost světa a činitel, který ten svět uskutečňuje, existují absolutně. Totiž ta možnost světa je nestvořená. Souhlasíte? Ta možnost světa je nestvořená. Proč říká Platon, že ta možnost světa je nestvořená? Protože kdyby možnost světa byla stvořená, tak by potřebovala co? Preexistující možnost ke své stvořenosti. A kdyby tato možnost byla stvořená, tak by tady byla jako nutná podmínka stvořenosti další možnost. Byl by tady regres do nekonečna. Čili říká Platon, možnost světa před stvořením je nestvořená. Stejně tak je nestvořený ten, kterého Platon nazývá jako demiurga. Čili ten činitel, který tu možnost uskutečňuje. Čili obě dvě skutečnosti, číslo jedna i číslo dvě, jsou absolutní. Jsou to absolutna. Jsou to dvě absolutna. A to je právě problém. V čem spočívá ten problém? Například v tomto. V momentě, kdy činitel aktivuje, uskutečňuje možnost světa, tak co se děje? Ta možnost světa, jo, se stává závislá ve své aktualizaci na čem? Na tom činiteli. Je to tak. Ta možnost světa, celá ta možnost světa, vším tím, co je jako možnost světa, se stává co? Závislým na své aktualizaci. To znamená co? A možnost není nic jiného, než vztahem závislosti ke svému uskutečnění. Jinak možnost nelze myslet. Možnost je vztah závislosti na svém uskutečnění. No jo, jestliže je vztahem závislosti na svém uskutečnění, tak co? Tak to, co je ex definitione absolutní, je ex definitione relativní. Je to tak. Protože vidíte tam tu relaci. To je vztah závislosti. Možnost je vztahem závislosti. K čemu? Ke svému uskutečnění. Čili tato teorie je kontradiktorní z tohoto důvodu. Ona potřebuje mít tu možnost světa jako něco absolutního, jako něco nestvořeného, jako něco absolutně nezávislého. No jo, ale možnost je vždycky co? Vztahem závislosti na svém uskutečnění. Čili se jedná o relativní absolutno, a to je kontradikce.
Čili tato teorie skutečnosti je kontradiktorní. Navíc další problém spočívá v tom, že možnost světa je absolutní nicota nebo není? Není absolutní nicota. Je to něco. Jo, je to něco, ale není to absolutní nicota. Že jo? A ten činitel je taky něčí. Čili máme dvě absolutná. Čili máme tady původní pluralitu. Ale my víme z reflexe plurality, že kde je pluralita, tam je odkaz k transcendentní příčině. Čili pluralita, koexistence dvou skutečností, je jako původní situace nemyslitelná. Protože kde je pluralita, je vždycky odkaz k transcendentní příčině. No, proč? Protože každý má svoji identitu, výlučnou identitu, protože jedno není druhé a přitom mají něco společného. Čili to, co je společné, není odvoditelné z těch diferencí, díky čemu diferují. Že? To jsme dělali dobře. Čili jo, tohle je ta platonská teorie, ale platí to pro jakoukoliv teorii stvoření, která říká, co to je stvořit? No, aktivovat možnost něčeho, možnost světa. To platí pro každého z nás. Jestliže každý z nás je substancí, čili existenčně autonomní a vznikl, tak ten vznik nelze vysvětlit jako aktivací naší možnosti. V roce 1900, byl jsem na světě nebo ne? Nebyl, že jo? V roce 1900 jsem, teďka by mě bylo 104, na to ještě nevypadám. V roce 1900 byla v tomto vesmíru možnost Romana Sardala. Byla tady možnost, reálná možnost? Musela. Myslíte? Musela být. Kde? Kdo byl nositelem této možnosti? Lítala někde tady mezi galaxiemi? Kdo byl nositelem této možnosti? Řeknete, nějaký sousno byl nositelem této možnosti. Jestliže pak někdo aktivoval tuto možnost, tak co? Tak já jsem případkem toho sousna? Nejsem. Kdyby v roce 1900 a kdykoliv jindy, kdy jsem ještě neexistoval, byl jsem já tady v reálné možnosti a ta reálná možnost, jo, kde je ta reálná možnost? Kdo je nositelem této reálné možnosti? Vy řeknete, no tady v tom světě někde ta možnost je. No kde, kde? Tady v tom světě. To znamená, že inheruje, v podstatě je vlastní těm aktuálně existujícím soustům. Ta možnost je, ta moje možnost mě se realizuje kde? V tomto aktuálně existujícím světě v roce 1900. Souhlasíte? Takhle to myslíme, ne? Že moje, nebo vaše možnost v roce 1900 byla tady, v tom aktuálně existujícím světě v roce 1900. A jak ale? To znamená, že ten aktuální svět v roce 1900 obsahoval vaši možnost k vaší existenci. No jo, ale když ji pak někdo aktualizoval, co? Tak co? Tak aktualizuje možnost tohoto aktuálně existujícího světa. Čili vy jste případkem toho aktuálně existujícího světa. Čili v roce 1900 tady nebyla žádná reálná možnost ani mě, ani vás. Proč? Protože stvoření není možno vysvětlovat jako aktivaci preexistující možnosti. To nejde. My jsme viděli, to je kontradiktorní. Jo? To nejde. Vy to jenom koně zapakovat, že je to kontradiktorní, no tak jenom Takhle, v tom, že mluvili jsme o tom, že Platon interpretuje takto skutečnost, že stvořit znamená co? Dříve než svět byl stvořen, tak tady byla možnost světa. Možnost světa. A nějaký činitel, ten demiurg platonský, aktivuje. Jo? To znamená, že ta možnost světa je nestvořená, je absolutní. A ten demiurg je taky absolutní, ale v momentě, ale nejenom v momentě, ale i když tady ta aktivita není, ta možnost je co? Je vztahem závislosti na svém uskutečnění. Čili je to absolutní relativno. Jo. Čili je absolutní, protože to musí být nestvořené. Ono to nemá původ v tom demiurgovi. To je původní situace. Je tady možnost světa a ten demiurg. A on ji pouze aktivuje, tu možnost světa. Jo. No jo, ale ta možnost najednou se stává relativní. Ona má být absolutní a je relativní. Jo. To je kontradikce. Jo. A možnost nelze myslet jinak, než vztah závislosti ke svému uskutečnění. To nejde, jo.
chtěli. On jí potřebuje, tato teorie potřebuje tu možnost světa jako něco absolutního. Co tady bylo před stvořením? Proč? Že kdyby to bylo stvořeno, tak ta možnost potřebuje zase možnost, ze které byste vytáhli tu možnost. A kdyby ta možnost byla stvořena, tak potřebujete možnost, ze které vytáhnete tu možnost. Je tam regres do nekonečna, jo? Čili je to nestvořená možnost, jo? A když nestvořená, tak absolutní, jo? Nezávislá, absolutně nezávislá, jo? No jo, ale tam je ta závislost, esenciální závislost tam, jo? Tak to je problém. Problém možnosti substanciálních soucen, to je obrovský problém, jo? Já bych se zeptal na to, jak jste říkal o té nemožnosti třeba původu člověka v roce 1900. Není žádná vazba na tu typickou představu, že člověk je nějak v úradu Boha? No to je druhá věc, jo. To je, tady máme na mysli pasivní receptor. Čili ontologický princip, který je schopen přijmout nějaké určení ze strany činitele. Když teda se vy odvoláváte na to, že jsme existovali v možnosti na úrovni absolutna, tak to není ale pasivní možnost. To je možnost, takzvaná aktivní možnost. To znamená, že absolutno má aktivní možnost, což není pasivita. Aktivní možnost klást něco kreativně. Jo? Tak to jo. Jo. Tohle ta možnost nedělá problém, jo? Ale ta pasivní dělá problém. Ta dělá problém. Jo? Třeba Dun Scotus říká, že nutnou podmínkou stvořenosti světa je možnost, reálná možnost stvořeného světa. Čili dříve než svět byl stvořen, tak tady byla stvořitelnost světa. Čili reálná možnost světa. A říká, kdyby tady reálná možnost světa nebyla, tak Bůh nemůže vůbec ani stvořit, jo? Ale pozor, to je kontradikce. A není tam, jakou roli vůči tomu má to pravidlo, že Bůh není vláda nemožný? Jo, že jak si, když uvažujeme o něčem, jako o té velké kouli, malé kouli, tak no. Se přece říká, že Bůh není vláda nemožný, že ta nemožný se narazí, že vůbec neexistuje, je úplně mimo existenci a tím pádem není vláda a nemůže se říct, že to obezřejmě nějakou moc. Takhle, takhle, tady nemožnost myslíme jako kontradikci. Nemožnost jako kontradikci, jo. Jelikož je to kontradiktorní, tak je to nemožné, jo. Tak nemůžeme interpretovat stvoření tímto způsobem, jo. Musíme najít nějakou jinou alternativu, jo. Ono to totiž tohle je zatíženo právě tou lidskou představivostí. Jestli představuješ, tak nejdříve nicota, ale nicota jako nějaký chaotický preexistující materiál, nebo alespoň jako pasivní možnost, kterou někdo aktivuje. Nejde to takhle, jo. Nejde to takhle. Dobře, takže určitě to není to Ačko. Jo. Není to aktivace preexistující možnosti nebo modifikace nějakého materiálu. Jo. Dobře. A z toho plyne logicky co? Za druhé, že stvoření není změna. Stvoření není to děj. Čili, jestliže Bůh stvořil svět, tak se naprosto nic nestalo. Naprosto nic se nestalo. Proč to není děj? Proč to není změna? Protože aby existovala změna, aby existoval děj, tak potřebuje, co je to děj? V ději rozlišujeme zase, jo, tu fázi 1, fázi 2, fáze 3. Pro děj je typická procesualita, rozfázovanost, jo? Dobře. Ale když napíšu takhle tyto fáze, tak aby to byl děj, tak co je třeba? Aby to nebyly diskontinuální akty, tak to musí být fáze jednoho. Toto je mnohé, čili musí to být mnohé v jednom. Mnohé v jednom, čili vykáže, že to je subjekt, jo? Jako nepředstavujme si to, že subjekt je někde dole a ty fáze nahoře, jo, samozřejmě, jo. Ale ten subjekt prochází fázemi. Čili F1 není F2, F2 není F3, čili tady je různost, ale ta různost se vztahuje k jednomu. Je to pohyb něčeho, je to změna něčeho. Jo? Je to lokální pohyb něčeho, například. Jo? Je to chůze něčeho, například. Pokud smažeme ten subjekt, tak nám zbydou co? Fáze, které nemají nic společného. Čistá různost, zůstane nám čistá různost.
tohle je děj, tahle kniha a tenhle registrátor nebo tenhle ten nahrávač, to je děj. Jsou dva diskontinuální akty, ne? A tady se něco děje, jo? Nejdřív tady kniha není a pak tady kniha je, jo? To jsou diskontinuální akty tohleto, jo? Kniha a ten registrátor. Proč? Protože to nejsou různé momenty jednoho. Nejsou to různé momenty jednoho, jo? Když to tohle je děj, to jsou různé fáze, když jdu, čeho? To jsou moje fáze. Čili ta různost, která teďka tady probíhá, tohleto není toto. Tohle to není toto, jo? Vidíte ty fáze, které jsou různé, ale jsou to fáze jednoho. Je to můj pohyb, jo? Čili absolutizace děje, která se děje tím, že vyškrtneme subjekt, znamená, absolutní změna znamená co? Absolutní statičnost skutečnosti. A kdo zastává možnost absolutní změny, tak zablokuje statický skutečnost, jo? Protože není nic, co by se mohlo co měnit. To je ten problém. Není nic, co by se mohlo měnit. Jelikož stvoření nepředpokládá co? Nějaký subjekt činnosti ve smyslu pasivního receptoru, jo? Změna nepředpokládá žádnou možnost. Stvoření nepředpokládá žádnou preexistující možnost. V tom případě to není změna. Protože změna potřebuje subjekt nějaký. A stvoření, jo? Nějaký subjekt. A stvoření není modifikací něčeho preexistujícího. Jo? Že by nejprve... Bohužel krátká pauza. Výměna kazety.